jsem muž, mám 63 let a jsem písničkář asi, nebo něco na ten způsob. Stávej holka od rána, kalný jako meduje, zahraju ti na piano, jen co si s tím detuje. Od 15 let jsem začal hrát na kytaru, milovali jsme skupinu Greenhorns a podobně a jezdili na Tramp. A písničkářem jsem se stal až vlastně po vojně, v roce 82, mám 40 let, mám výročí příští rok, co jezdím s těma písničkama sám jako. Když se ve svém věku snažím, samozřejmě bojuju s tím vyvarovat sentimentu a vzdychání nad ztraceným mládím, tak myslím, že Porta pro nás znamenala hodně. Tam jsme se setkávali se svými kolegy, se kterými ještě vlastně se vydáváme do dneška. Redl, Ebony, Samson Lang, Nohavica, vlastně všichni. Byla to dobrá prostě jako škola, jsme si navzájem hráli nové písničky. Byla to hezká doba, jako stran jako tvorby, si myslím. Cítím se být muzikantem, takže mě baví písničky aranžovat, protože já už léta na kytaru nehraju ze zdravotních důvodů. Mám nemoc zvanou fokální dystonie, to souvisí s mozkem, že jsem celý život držel na kytaru poctivě a v mozku se něco stane a ruka jde do křeče pravá, není to fyzický, ale je to spíš jako psychický nebo je to v mozku. Takže prostě už nejsem schopný hrát, jak jsem hrál na kytaru všema prstama. Ale mám výborného kytaristu Petra Fialu, takže já se věnuju teďka mandole. Na mandole je jednodušší, tam hraju nějak, tam šolichám těma třeba prstama. A zase to bude kohozenou rukavici. Nosím si tě příšeří mé růžolící dlaně a až mi jednou vyměří u brány základ daně, tak odevzdám mým hromádku tvých střípků ze své pěsti a v nebi řeknou v pořádku, vy máte z pekla štěstí. Inspiraci beru, nevím, ona si mi vždycky nějak občas, ne moc často, jako třeba ji najde sama, jako a snažím se jí věnovat tu chvíli. Léta poslouchám spíš jako etnickou hudbu. Mám rád hudbu z Galicie třeba, baskickou lidovou hudbu poslouchám teďka. Spíš mám rád ty fúze těch hranic mezi těmi národy a určitě se to promítá i do mých melodií samozřejmě. Denně chrlím nějaké svý básničky, spírám si různé střípky, dvojverší nebo takhle a když mám pocit, že to k něčemu bude, tak se to třeba nějak spojí do písničky. Témata v mých písničkách jsou velice nahodilé, v podstatě intuitivní. Spíš jsou to pocity nebo nějaké nálady, takže že bych konstruktivně šel po ději nebo po nějakém poselství, to tam v prvním plánu určitě není. Pokud tam něco naleze někdy, tak jsem potěšen sám sebou, ale nejsem schopný to ovlivnit. Zvolna slávne v dáli, chuchot magistrály, voní louka, květy pokrytá. Slunce praží do střech, doma dobrý postřek, trošku toho bronzu nachytá. Jedeme lesem tónu, na čele pelotónu, slunko žluté tričko, kdo by se bál. Nádech, výdech, nádech, po všech našich pádech, stále dál se šlape na pedál. Folk vidím jako podvědomně jako lidovou hudbu. Ten termín písnička obsahuje prostě jako všechno, bez ohledu takzvaně na žánr nebo na výrazové prostředky hudební, takže folk jako nálepka třeba jistého písničkářského žánru to beru, ale to slovo bych sám o sobě nikdy nepoužil. Slunko žluté tričko, kdo by se bál, nádech, výdech, nádech, po všech našich pádech stále dál se šlape na pedál. Upřímně řečeno, současný český folk moc jako se k němu nějak nedostanu. Moc je neznám, osobně vůbec ne, můžu si než domýšlet,
Já myslím, že hodně v tom hraje roli, jako samozřejmě média, internet, že tady nic takového nebylo, takže písničky tak nějak lidověly. A dnešní mladá generace to má těžký, protože jsou dost závislí na těch médiích, si myslím. Jejich písničky musí zaujmout prostě jako od prvního tónu, od první věty, aby se lidi chytili. Že lidi podle mě trošku internetem zpohodlněli. Bavíš, nebavíš, další. To je super. Tak skvělý. Asi jo, že? Takhle nějak, jo. No, mi tak přijde. Doufám, že nenaseru ty mladý jako nějak.